Budu s tebou pořád, i v těch nejtěžších dnech. Nevidíš, že ho táhneš dolů? Kolik bolesti mu ještě způsobíš? Jejich lásku. Tvá rodina se rozpadá. Kdo je Sejran? Sejran je moje všechno. Čeká nejtěžší zkouška. Držte ho od Sejran dál, ať na ní zapomene. Slíbil jsem, že ji provdám za Tarika. Je to slib. Sejran, pusťte mě. Drž mě. Láska z donucení. Premiérové díly od pondělí do pátku ve 20:15 na Nova Lady.